Ale já jsem tam. Vojta. Já teď uvažu, že půjdu na nějakou střední školu a docela mě baví focení. Tak jsem se dal na net a hledal jsem a zjistil jsem, že existuje vaše škola s tímhle s tím zaměřením. Můžeš jako nějak, co to všechno obnáší, protože tam to není tak moc popsané. Určitě můžu to klidně nějak přiblížit. Naše škola se nachází kousek pod McDonaldem v Porubě. Je tam několik zaměření, jak třeba ten fotograf, tak například masér nebo kosmetička a podobně. To znamená, že kdyby si třeba nevybral přímo ten obor fotograf, tak si můžeš vybrat mezi jinými obory. No to není ta fotka docela jako, že fakt baví, jo? Takže já bych se spíš o tom chtěl něco dozvědět, protože mám tomu určitý talent a jsem si myslel, že byste mi to mohli nějak prostě oživit, aby ze mě něco bylo, jako, jestli byste mi s tím pomohli, jestli to tak ten obor dělá. Určitě. Máme tady vlastně 4 roky na tomto oboru, jako normálních studijních oborů, samozřejmě zakončených s maturitou. A první ročník na analog, ten je vlastně tady. A samozřejmě klasické focení na film, s tím, že potom se vyvolává a následně se to vlastně dává na normálně bílý papír, takže vlastně klasické vyvolávání fotky. V druhém ročníku už se více bere vlastně digita a video, to teďka bereme, protože jsem vlastně v druhém ročníku. Jo, a dále to pokračuje. Ve třetím ročníku se bere taky většinou digitál spíše a pomalu už se připravuje na maturitu. A ve čtvrtém ročníku už se vlastně soustředí přímo na ty maturitní zkoušky. U maturitních zkoušek je vlastně přímo vyvolávání té fotky klasické, ale i fotky digitální, například reklama a podobně. Jo, takže černobílou fotku teda s analogem budeme pracovat jenom ten první ročník, jestli jsem to dobře pochopil? Není to tak. Je to hlavně zaměřené první ročník na analog, ale po celé 4 roky je možno normálně fotit na klasiku, protože mistři, kteří se tady nacházejí, samozřejmě studenty podporují i ve focení klasické fotografie jako takové, takže je to spíš o tom, že ten student vlastně preferuje třeba klasickou fotku a chce vlastně pokračovat v té cestě klasické fotky. No ne, no, tak díky za objasnění, ale jsme byli jenom u té praxilně, jak to je ve škole, nějaké hodiny nebo co se tam tak probírá a tak, víš? Předměty, které se vyučují na naší škole přímo na oboru fotograf, jsou v prvním ročníku. Je tam dějepis, dále tam jsou prostě normálně odborné předměty jako fotka, materiály, fotografické, jakoby klasické fotomateriály. Dále tam je optické přístroje, které se tam berou, to je například Sinar a podobně, nebo zvětšováky a tak dále. Čtvrtý odborný předmět je digitální fotografie. Tam se vlastně hlavně bere třeba stativy k digitálním fotografiím a podobně. A dále jsou klasické předměty jako čeština, matika. Tělocvik tam jsou 2 hodiny týdně. No je to, jo, ještě jsem teď na ty hodiny narazil. Jak to je třeba s tou digitální fotkou? Digitální fotografii máme vlastně 3x týdně, ale není to úplně tak, že by byla opravdu 3x týdně. Ve druhém ročníku je to teďka tak, že jelikož máme praxi 3 dny, 1 týden, tak je to uděláno tak, že jeden týden máme 4x digitální fotografii a druhý týden jenom 2x. Jo, dobré. Co třeba učitelé to oni dávají? Jako, jsou tady nějaké problémy nebo tak nějak? Učitelé ve škole jsou v pohodě, mistři tady jsou taky v pohodě, takže v ohledu tohle je to... Takže jako žádný problém teda jako tady, jako, že by nějak problém vznikal? Problém není žádný, učitelé jsou většinou příjemní, rádi všechno vysvětlí, objasní, když si třeba student neví s něčím rady, tak učitel má prostě snahu to tomu studentovi vysvětlit. A foťák si už můžu pořídit už teď, jak nastoupím, nebo v průběhu toho studia? No není to tak, že by ten student musel mít přímo foťák už hned od začátku, ale v tom prvním, nebo během toho prvního ročníku je dobré už si pořídit jak klasický fotoaparát, tak vlastně digitál během toho prvního, protože ke konci toho prvního ročníku a na začátku druhého už se ten digitál bere více. Jasné, no. Jo, a prosím tě, mě teď už mě nebaví kamera.
A říká si od druhého roku, od třetího, bere se to nějak dopodrobná? Kamera se začíná brát vlastně od druhého ročníku na začátku, když začíná praxe. Studentům se ukazuje vlastně funkce té kamery a oni si můžou napsat vlastně svůj technický scénář a natáčí svoje video, různě třeba nějaký krátký film a podobně. No a ten technický scénář, to vlastně co obsahuje? Technický scénář je vlastně to, že je to text, ve kterém je vlastně popsáno, jak se ten záběr, který se natáčí, bude snímat, jestli tam bude celek, jestli to bude detail a podobně. Dále se tam píše místo, kde se to natáčí přímo a podobně. Takže... No je to těžké? No těžké. Já si osobně myslím, že to těžké není, že to je jenom o tom spíš mít nějaký dobrý nápad, myšlenku a vědět vlastně něco trochu o tom natáčení. A... Jasně, no. Ty a teď jsme tady na praxi, je to tady dobré. Co lidi, chodí se nebo můžu se tady zajít já třeba s taťkou, vyfotit se jako na občanku třeba nebo tady něco? Určitě je tady vlastně nabídka focení. Je tady vlastně velký ateliér, ve kterém se nacházíme teď. A taky malý ateliér, který je o kousek dál, je vyvolávací komora. A pokud má vlastně nějaký člověk zájem, přijde k nám tady, domluví se vlastně s některým z mistrů a nafotí se tady prostě na jejich přání ty fotky. A počítám, že to asi fotí studenti, že? Aby měli větší praxi. Většinou to je tak, že buď fotí přímo mistr, pokud je vlastně třeba ten, který chce nafotit ty fotky třeba nějak s ním známý, znají se, tak si to fotí mistři, ale častější je to, že jako praxe to je pro například čtvrté ročníky, že to fotí studenti ze čtvrtého ročníku nebo ze třetího a podobně. Jasné, no. Dobrá, dobrá. A ještě jedna taková otázka. Na stěnce školy jsem si všiml, že ti studenti hodně dostávají ocenění a různé výstavy a takhle. Jako, se dělá tak každoročně, tak má každá nějaká třída? Tak je tady několik soutěží, do kterých se můžou studenti aktivně zapojovat. Jedna z nejprestižnějších je vlastně CESOFOTO, která probíhá každoročně v Jihlavě. A probíhá to tak, že studenti si nafotí to témat, které jsou vlastně v tom CESOFOTO prostě na výběr, tak si podle toho vyfotí ty fotky, předloží je mistrům, kteří si z nich vyberou prostě ty nejlepší a pošlou to do té soutěže a když vlastně ten student uspěje, když se ty fotky prostě ujmou, líbí se to porodcům, kteří tam jsou, tak vlastně jede do přímo Jihlavy a tam se mu předávají ceny a je to vlastně takový pěkný zážitek, je to na dva dny. První den se tam prostě prochází po Jihlavě, může něco nafotit a druhý den vlastně probíhá na to předávání těch cen. Studenti z naší školy se většinou umisťují na předních příčkách, což je samozřejmě perfektní a vedení školy z toho má určitě velkou radost. No a už tady máme ještě ty věci, teda fotíte jen jako něco takového třeba, nebo nějaké takové podobné věci, vázy a různé podobné sklepičky? Tak samozřejmě patří to mezi témata té fotografie, to je vlastně o zátiší, takže tady si můžou studenti jakkoliv přichystat své vlastní zátiší, jak moderní, třeba s vázama nebo skleničkama, tak vlastně klasické zátiší, já nevím, například s hrnkem kávy a podobně. Jo, jo. Dobré, tak díky moc teda za tvoji prezentaci, podíl jsem si to. A já myslím, že jo, že to byla dobrá volba. Dobře, tak jo, díky moc, měj se, čau.